Ahoj, lidé dobří. Máme 5. července a přečteme si z minutěnky zamyšlení pro dnešní den s názvem Jejich život k nebi cesta. Jejich život k nebi cesta. Tak praví Lev 13. v encyklice o svatém Cyrilu a Metoději. Byla to cesta klikatá, plná stoupání a klesání. Vedla za cílem Ježíš a duše. Proto opustili vlast a své osobní zájmy. Šli k nám do ciziny, kde již sice zakotvilo křesťanství, ale kde stejně kotvil pohanský život. Námahy, starosti, pronásledování, podezírání, vězení, Cyrilova předčasná smrt, ale všecko, všecičko, tak svaté, láskou prohřáté, že to vedlo k nebi. Plněním povinností se stoupá postupních, ale utrpením pro Krista se k nebi takřka letí zdviží. Tvá životní cesta. Nezastavuj se u ničeho. Jen k Bohu blíž. Růst ve všem a přes všechna protivenství. Co na tom, že ta cesta je trnitá, že nohy krvácejí? Jen když vede k nebi. Konec šťastný, všechno šťastné.